jestli to je Záporná, Kladná. Loutky vyřezávám převážně z lípy, jenom některé části, když je potřeba vlastně udělat pevnější, tak se použije bukový dřevo. Tím nemyslím třeba hlavičku, ale nějaké technologické věci. A na vyřezávání loutek vlastně máme určitou sadu dlát, který pak používáme podle toho, jakou velikost vlastně z toho dřeva se snažíme dostat. To znamená, pokud děláme něco velkého, tak používáme vlastně větší rozměry těch dlát a na ty detaily vlastně jsou drobounký dlátečka, které jsou vlastně profilované speciálně, aby jsme se dodoubali do takových zákoutí třeba v obličeji, jako jsou tady víčka a koutky v očích a koutky pusy. Dláta je vlastně kámen úrazu většiny začínajících řezbářů, protože je potřeba vlastně se o ty dláta starat, držet si je tak, aby o sebe neťukali, protože to broušení dláty je komplikovaný proces a zdlouhavej. A s tupým dlátem vlastně se strašně špatně pracuje a nejhorší je říznout se tupým dlátem. S tím dlátem je to pohoda, to za chvilku přestane týct krev, jenom se to zalepí.